V roce 2018 se památným stromem stala Louchovská lípa, na konci loňského roku byl pak do památného stavu nově povýšen dupletní rostoucí u silnice naproti benzínce v Karlovarské ulici a stal se tak už 15. památným stromem na území správního obvodu města. Strom dostal název Ježíšův dub, znalci ho znají pod označením Ecce Homo, každopádně oba názvy odkazují na sošku sedícího Ježíše Krista v purpurovém rouše a strnovou korunou na hlavě, která byla údajně kolem roku 1800 zasazena do dutiny stromu. Jak dub rostl a mohutněl, začal sochu Krista tísnit a obklopovat, až ji zcela pohltil, takže dnes už v podstatě nejde ani zahlédnout. Ježíšův dub má obvod kmene téměř 5 metrů, vysoký je sice jen 14 metrů, ale jeho stáří se odhaduje na téměř 600 let. Ve schránkách a v klášterických novinách jste mohli najít dotazník k pilotnímu projektu placeného parkování v oploceném dvoře v Dlouhé ulici. V této lokalitě bude vymezen prostor pro zhruba 80 parkovacích míst. Parkoviště bude uzavřené závorou, přístupné na čip, hlídané kamerovým systémem a monitorované městskou policií. Cena za jedno parkovací stání bude 500 korun měsíčně. Dotazníky se musí odevzdat nebo poslat do konce února 2020. Dotazník slouží k vyjádření předběžného zájmu. Ve čtvrtek 20. února se koná první zasedání zastupitelstva našeho města v tomto roce. Z důvodu rekonstrukce kulturního domu bude probíhat v sále v prvním patře společenského domu Panorama. To je v městské knihovně nad oddělením pro dospělé.